vítejte u zpráv ze Štětí s datem 27. června. Štětský tenisový klub oslavil 50 let a konečně má své vlastní logo. Vítání občánků ve Štětí 21. června. Nově otevřený taneční obor i bubeníci se prezentovali na závěrečných vystoupeních. Dokola kolem, letos i s jízdou na kole nebo na koloběžce. Na Stračenském hřišti si hráli velcí i malí. Ve Štětské knihovně vystavují sestry Takačovy. Tenisový klub ve Štětí oslavil 50 let od svého založení. Předně těch 50 let můžeme slavit, protože máme skvělé partnery a sponzory, takže jim moc děkuju, protože bez nich by to nešlo. Spousta úžasných lidí, který celých 50 let tady pracovalo, takže všem upřímně děkuji. A dneska si to chceme užít, protože 50 let i v životě člověka, ale hlavně v těch dobročinných spolcích, je prostě neskutečně dlouhý čas. Pro své příznivce připravil klub bohatý celodenní program s řadou aktivit, občerstvením a živou hudbou a navíc také jedno překvapení. Tou hlavní jakou zásadní, a možná to vidíte za mnou na umělém kurtu, tak máme měřič rychlosti podání, takže se měří rychlost míčku a viditelně to všechny zajímá. Ta fronta, která tam stojí, tak ukazuje, že jsme zvolili krásnou aktivitu. Pikanto se v tom, že klub, který trvá tady 50 let, nemá logo. A když jsme si říkali, co bychom měli, jak bychom měli pojmout tu oslavu, tak vlastně v diskuzi jsme si řekli, že je divné, že nemáme logo, a tak jsme si řekli, že to je dobrý nápad a naprosto v rekordní době měsíce jsme dali dohromady logo, které dneska ve 3 hodiny ukážeme všem. V současné době má klub mezi svými členy 37 dětí a 86 dospělých. Po mnoha letech jeho fungování se podařilo dokončit několik zásadních projektů a i do budoucna má štětský tenis velké plány. My máme takovou krásnou výstavku fotografií, která provází toho účastníka té výstavky všemi historickými okamžiky. Tak v podstatě z mého pohledu ten vývoj je neskutečný, každýho, kdo by měl zájem, rádi přivítáme, ukážeme mu to. A to, že tu máme dneska 4 antukové kurty a 1 umělý kurt, je právě ta velká změna. Ale hlavně si myslím, že jsme dokázali vyřešit naprosto úžasně a jsem moc rád za to, že vodu, které ty kurty, tenisové kurty, nutně potřebují i v těch nejvyšších suchách, co existují, tak jsme konečně dotáhli do konce a používáme vlastní studnu. Máme takové, řeknu, 2 oblasti, je to jedna materiální a jedna taková nemateriální. A co se týče těch materiální, řeknu, podstaty té vize, tak bychom chtěli dokončit plnou revitalizaci tady toho našeho sportovního areálu. To znamená obnovou povrchu těch 2, nebo respektive 3 antukových kurtů, které tady máme, které tady jsou od roku 75 a už potřebují ten povrch zrevitalizovat, tak aby odpovídal potřebám moderního tenisu na antuce. S tím souvisí samozřejmě i potřeba nějaké ty kurty zavlažovat a rádi bychom tady měli automatickou závlahu, která bude jaksi plynule zajišťovat to, že ty kurty budou v té optimální kondici a budou umožňovat optimální hru na tom samém povrchu. A další, třetí bod, který se týká toho materiálna, tak jedná se o obnovu osvětlení, protože toto osvětlení už tady je více jak možná 30 let a už také jaksi neodpovídá parametrům pro sportování. Takže to je další věc, kterou bychom chtěli obnovit na kurtu číslo 1 a kurtu číslo 2 je nové umělé osvětlení. A co se týče, řeknu, takového toho nemateriálna, tak to je to, že bychom rádi více aktivovali mládež ve Štětí, aby se zapojovala do aktivit a rádi bychom, aby v těch aktivitách figuroval ten tenis, takže chceme mít v nějakém krátkodobém horizontu 2 až 3 mužstva mládeže v krajských soutěžích, tak abychom naplnili ten prostor, který tady máme a čas, který tady máme a který věnujeme těm dětem a občanům tady do toho města. V úterý 21. června opět přivítali v obřadní síni radnice ve Štětí novorozené obyvatele. Nejprve si pro přítomné připravili recitaci básní děti z mateřské školy. Vřelého uvítání občánků od vedení města Štětí se tentokrát dostalo 7 dětem. Nejprve dětem i jejich rodičům popřál vše nejlepší do života starosta města Tomáš Ryšánek. Nový život, který přinášíte ve svém náručí, a to není právě hrdí.
Co může být krásnějšího, kdo může být šťastnější, než ten, kdo z rukou víčká svoje děťátko? Nejen přání, ale také květinu a 1000 korun dostali od městského úřadu rodiče malých občánků, kterými byli Matyáš Koráň, Nikol Ocetníková, Alex Došlý, Ela Galasová, Gabriela Chorvátová, Ondřej Nosek a Vítězslav Remp. V rámci projektu Knížka do života získali děti také 2 krásné knížky od městské knihovny Štětí. Někteří z nás si tanec spojují především s hudební složkou, bez které by tanec nebyl tancem, jiní zase kladou důraz na choreografické zpracování, někteří tanec řadí spíše do společenského projevu, další do více uměleckého. Tanec má totiž v sobě něco z obou dvou variant. Na základní umělecké škole ve Štětí byl v září loňského roku nově otevřen taneční obor, který se v závěru školního roku prezentoval na závěrečném vystoupení. V sobotu 11. června se v 15 hodin otevřelo městské kino pro rodiče a kamarády mladých tanečníků. Ten taneční obor je tu nový, máme ho teprve od začátku školního roku tohoto a já vždycky, když učím i jinde, tak vždycky se snažím, aby ten konec školního roku byl spojený s nějakou závěrečnou akcí. Protože ta technika sama o sobě je nudná, na tom sále to ty děti nebaví a je potřeba, abychom došli až k tomuhle jevištnímu tvaru. A ten je vždycky zábavný, protože je plný nervozity, plný očekávání, plný natěšení. A myslím si, že k tomu patří, protože jinak bychom na tom sále byli zbyteční. Příprava závěrečného vystoupení není jen tak, často se čísla mění, ruší, přehazují v pořadí, než dojde k finální verzi. Ta je potom ve vší nervozitě odtančena před plným sálem. Pro většinu to byla první zkušenost s vystoupením na veřejnosti. Bylo to vlastně to velké poprvé, kromě těch úplně nejmenších, které začínaly dneska, ty už na společném koncertu Zušky jednou vystupovaly. Ale pro ty ostatní to vlastně nebylo poprvé a musím říct, že to bylo vzadu hodně znát, až mě to překvapilo, že tam byla panika větší, než bych očekával, ale právě to je to cenné, že to se nedá jinak získat ta zkušenost, než tím, že si to zažijí a myslím si, že to, že si budou, to, že budou schopni si stoupnout před lidi jakýmkoliv způsobem, ať už se budou uměním živit nebo ne, to je hodně cenné a myslím si, že je to takovým bonusem toho uměleckého vzdělávání. Nejen taneční, ale i hudební obor se na konci školního roku prezentoval. 13. června se kino znovu rozeznělo, ale tentokrát tóny z bubenického koncertu. Možná je mezi nimi i budoucí Ringo Starr. Těmito vystoupeními se děti rozloučily s každodenními zkouškami a pomalu už se vydávají vstříc prázdninám. Nyní opět bicí soubor a píseň Espaňa. Na kole, na koloběžce nebo třeba na odrážedle. Hlavně s dobrou náladou a v pohodě. Asociace Sport pro všechny opět uspořádala ve Štětském jachtklubu akci nazvanou Dokola kolem. Děti s rodiči tak měli šanci vyzkoušet svůj postřeh a obratnost a užít si parádní sportovní dopoledne. Je tady třeba skok z místa do dálky, síčky, že si zkusíš jako dát třeba aspoň 10, si to pinknout jako nahoru. Nebo hod míčkem do dálky, hod na koš, dřepy, běh na 40 metrů a potom ještě dlouhá nebo krátká vzdálenost jako na kole nebo či na kolobise. Jo a švihadlo na, jako co nejvíckrát skočit. Dokola kolem má mnoholetou tradici a není nic neobvyklého, že dřívější účastníci nakonec přivedou svoje ratolesti. To už má víc než 30letou tradici a vždycky to děláme v červnu. Zatím, abych se někde zaklepala, nám vždycky přálo počasí. No, v minulých ročnících bylo v loňském roce přes 80 účastníků a v předcházejícím roce i v tom covidovém také. Takže uvidíme, kolik jich dneska přijde.
Generační štafetu si předává i rodina organizátorky. Naše babička tak to tady organizuje, takže my tady jako každým rokem, pokud nějak se to někdy nepřeruší jako kvůli něčemu, tak jako tady si to vždycky odsoutěžíme a potom tady třeba pomáháme jako s míčkama třeba nebo tak. A co by to bylo za soutěžní stezku, kdyby na závěr nepřišly odměny? Ta nejcennější je prý diplom. Tak odměny to vlastně, jsou to takové drobnosti, jako já nevím, jsou pastelky, jsou to pro ty větší, je tam třeba i nějaká ta tuška nebo zápisníček, no a rodičům, když tak, dáme propisku. A hlavně dostanou všichni diplom, což jako je, oni si to i schovávají a říkají, už budeme mít třeba třetí diplom, protože když začnou chodit, tak si to můžou schovávat a necháváme i ty lístečky s výsledkama, protože jsou to podobné disciplíny, některé teda obměňujeme, některé jsou stejné, aby si to vyzkoušeli, jestli se zlepšili za ten rok. Už jsme tady třetím rokem, každým rokem jsou výsledky lepší a lepší samozřejmě a organizace je úplně skvělá, nejlepší tady asi bylo kolo, viď? Kolo se nám líbilo asi nejvíc. No a jinak zase nám přeje počasí, tak je to super. Nezbývá než doufat, že dokola kolem nic nepřekazí a všichni budou celý rok poctivě trénovat, aby své výsledky aspoň trochu zlepšili. Malovat a kreslit si doma, to je koníček mnoha z nás. Málo kdo má však možnost a odvahu svá díla prezentovat i ostatním. Uspořádat výstavu není jen tak. V čítárně Městské knihovny Štětí jedna výstava právě probíhá. Pro sestry Takačovy je to možnost ukázat svůj talent i veřejnosti. Je to takový smíšený pocit, protože poprvé jsem měla hroznou radost, že máme někde jinde obrazy než doma. A na druhou stranu jsem se moc bála, protože tady nevídám každý den obrazy a bojím se, že to někdo poničí. Při malování je možnost využití nepřeberného množství technik. Nejen vodovky, pastelky, tempery a fixy, které známe z výtvarky na základní škole. Obě sestry s malováním začínaly na základní umělecké škole ve Štětí pod vedením paní učitelky Lenky Dunajové. Já se ještě v technice hledám, ale ještě jsem žádnou jakoby moc nenašla, takže ještě jako takovou různou. Olejová barva, ta byla taková těžší, ta mi moc nesedla, ale akryl mi hodně sedl. U mě se nejvíc objevují akrylové barvy, olejové barvy a temperové barvy. A styl je různý, protože se v tom ještě hledám a nejčastěji asi maluju zvířata, přírodu. Mně se vlastně líbí, že když dám na podklad tu černou barvu, tak ty barvy, co jsou nad tím, tak to vyzařuje. Že vyzařuje ta krása prostě těch barev a té linie. Umělecká duše je jako houba, která nasává všechny možné inspirace ke své další tvorbě. Ať už vizuální, třeba v přírodě, nebo z hudby, knih a internetu. Myšlenky a vize se pak zhmotní a vzniká nové umělecké dílo. Tak tenhle obraz jsem malovala v základní umělecké škole ve Štětí a to jsem vlastně začínala. A tady vidíme čtyři různé postavy a čtyři různé techniky barev. Tady třeba vidíme temperové barvy, křídu, pastelky, fixy a vodové barvy. Tak tady ten obraz se jmenuje Teď a vznikl v roce 2022. Tenhle obraz mi trval namalovat tak 5 hodin. Vidíte každou jinou půlku jako tváře, ale měl by jakoby vidět, že prostě lidi nejsou takový na první pohled, jak si on myslí, že jsou vždycky jiný. S nápadem uspořádat výstavu v čítárně přišel dědeček děvčat a po dohodě s knihovnou ve Štětí proměnil svá slova v činy. Děkuji naší rodině, že nás ve všem podporujou. Taky děkuji paní učitelce Dunajové a děkuji všem, kteří se přišli podívat na tuto výstavu. A ještě děkuji Městské knihovně ve Štětí za uskutečnění výstavy v čítárně. Kdo si hraje, nezlobí. Tímto heslem se řídila skupina Tuláci Štětí, když 11. června na hřišti ve Stračí uspořádala hravé hřiště. Od 16 hodin a se zápisným 20 korun to na všechny čekala hromada zábavy, která byla zakončena večerní stezkou odvahy. To tradiční akce, máme tady plno soutěží jak pro děti, tak pro dospělé. Můžou si vyzkoušet chůzi na chůdách nebo střelbu na plechovky. Pak tady máme běh v gumákách, nesmí chybět skok v pytli a samozřejmě také lanová překážka a nebo hod na cíl. Děti za splnění soutěží dostanou dětské peníze a ty si pak ve směnárně vymění za odměny dle vlastního výběru. Kromě soutěží nám hasiči ze Štětí připravili pěnu a je možnost si zde opít bušta.
Všechny soutěže byly náležitě po zásluze ohodnoceny. Hlavní ale byla zábava a využití krásného slunečného odpoledne. Hravé hřiště si nenechalo ujít 70 účastníků. Chodil jsem po chůdách, po laně. Házel jsem míčky do pusy klaunovi. Šel jsem v holenkách smyčky a smyčku a to bylo všechno. Já jsem si za korunky koupil pružinu, světlo, čepičku, provázek a už nevím. Pro odvážné byl večer připraven pochod strašidelným lesem. Po setmění se mohli vydat samotní odvážlivci nebo skupinky až 5 osob na strašidelnou trasu. Pro malé odvážlivce byla přichystána nově i minitrasa. Rádi bychom poděkovali sponzorům cukrárně Monika Řezničková, kavárně M-Café a městu Štětí za finanční podporu.